Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás při sledování regionálního zpravodajství televize RTM. Za malý okamžik se dozvíte, co zajímavého se děje v Libereckém kraji. V sídle Krajského úřadu Libereckého kraje proběhlo slavnostní vyhlášení výsledků soutěže Stejná šance zaměstnavatel 2014. Tento projekt v našem regionu koordinovala obecně prospěšná společnost Rytmus Liberec. Smyslem soutěže Stejná šance je vyzdvihnout firmy, které zaměstnávají osoby se zdravotním handicapem. Těm umožňují pracovat v běžných podmínkách, nikoliv ve chráněných dílnách. Je to šance, která dává možnosti zdravotně postiženým se adaptovat do práce. Já tvrdím, že to je to soutěž o nejlepšího zaměstnavatele za 2 roky. Ta soutěž už má několik ročníků, můžeme už klidně říci, že to je tradice. Vždycky a vždy za touto anketou, možná soutěží, stála Rytmus. Nezisková organizace, která se zabývá poradenstvím, ale která si myslím, že vzala vše za správný konec, protože poděkování těm, kteří zaměstnávají zdravotně postižené, různě handicapované, to je určitě na místě. Firm pořád přibývá, ale nejde to tak rychle, protože my třeba jsme oslovili za dobu působnosti přes 500 firm a vlastně jsme vytvořili přes 100 pracovně právních vztahů. A musím říct, že když si to dám do poměru, tak je to opravdu velký rozdíl. 500 firm oslovit, udělat tam 3000 jednání a z toho je zaměstnaných třeba 100 lidí, ale za 10 let. Ale je to veliký úspěch, protože my s těma lidma, třeba i s našima lidma, pracujeme až 2 roky. Dneska i tady po debatě s jinými, kteří se tady zúčastnili, vlastně jsou to naprosto bezproblémoví pracovníci, kteří jsou vděční za tu práci, kteří jsou rádi za tu práci. Bez té práce by to bylo těžké, protože nejen to, že samo o sobě je těžký ten sám život. A teď ještě, kdyby měli lidi kolem sebe a většinou je práce, to je skoro jako rodina. To tak měl mi nás člověk nastavený, protože to je polovina životu. Člověk stráví práci a polovinu doma. Tak jaký se to tam udělá, tak takový to má. V krajském kole soutěže Stejná šance bylo předáno celkem 10 cen. Výsledky celostátního kola pak budou vyhlášeny v polovině června v Praze. Jana Poustevníková, televize RTM. Letošní 21. kalendářní týden je v Jablonci nad Nisou v rytmu základní umělecké školy. Není proto divu, že ve stejném duchu byl pro letošní rok kultuře otevřen i městský kostel svaté Anny. Jablonecký kostel svaté Anny slavnostně zahájil svou kulturní sezónu 2014. Úvodní ceremoniál byl složen ze 2 částí. Hudební nesla název Zahrajte tu mou a výtvarná Když barvy hrají. Tradičně zpěvem Juventus Gaudé, tentokrát taky výtvarnou výstavou prací výtvarného oddělení základní umělecké školy. Juventus Gaudé tradičně zahajuje, ale letos to bylo opravdu mimořádně zajímavé, pak ta druhá část se odehrávala tak, že oni tady zpívali těch 19 písní o Káče, jich nebylo 19, jsem to počítala, ale ten cyklus hudební je o Káče, o lidových písních a tak. Bylo to moc hezký a já jsem moc ráda, že právě tímhle cyklem zahájili vlastně letošní koncertní sezónu v kostele svaté Anny. Uváděli jsme vlastně náš repertoár, se kterým se chystáme letos na další olympiádu sborovou. Tentokrát bude v Lotyšsku v Rize v červenci, takže ten repertoár jsme připravovali jak pro tu Rigu, tak samozřejmě i pro tenhle ten koncert. První část tedy byla převážně dost náročná, z náročný světový a český muziky, ale začali jsme česky hezky věnečkem Zdeňka Lukáše, to je taková nejkrásnější sborová skladba, právě protože ten koncert je v rámci roku české hudby. No a završili jsme ho česky pěkně lidově cyklem lidových písní o Káče a Kateřině. Ten cyklus se jmenuje O Káče a s Káčou, napsal to soudobý skladatel Jan Vyčar, ale to slavil své kulaté výročí, životní jubileum a při té příležitosti jsme mu na jeho autorském večeru v Praze v Lichtenštejnském paláci na Akademii muzických umění tuto skladbu před týdnem prováděli. Takže jsme byli rádi, že jsme mohli uvést i tady pro lidi a je to píseň, která je postavená pouze čistě na lidových písní, tak si myslím, že to je skladba právě pro lid a pro lidi. My jsme se inspirovali tím, co vlastně, s čím přicházelo město, s rokem české hudby, se spoustou akcí a jako škola jsme byli osloveni jako celek a pochopitelně my jako výtvarníci jsme se tomu nemohli nijak vyhnout a
přispěli jsme zase svým způsobem. To znamená, že my jsme se inspirovali řadou skladeb, ať dějově, nebo i vlastním prožitkem hudby. A podle toho teda vznikala různá dílka, buď ilustrativního charakteru, anebo čistě abstraktního. Expozice výtvarného oboru Jablonecké základní umělecké školy je doplněna též přehlídkou vybraných plakátů ze školních akcí. Výstava v kostele svaté Anny potrvá do 21. června 2014. Jan Štol, televize RTM. Zoologická zahrada Liberec s napětím očekává, zda se bílá tygřice Surya Bára stane opět matkou. Porodnice je již připravena a vše nasvědčuje tomu, že by se mláďata měla narodit každým dnem. V druhé polovině února se šestiletá samice Surya Bára pářila s o 3 roky starším samcem Parisem. Doba březosti trvá přibližně 100 dní. Bílá tygřice má nyní všechny příznaky, které směřují k tomu, že je skutečně březí. A porod mláďat očekávají zoologové v nejbližších dnech. V tuhle chvíli odhadujeme podle změny chování, podle toho, jak se mění, jaký nabíhají mléčné žlázy, že by opravdu březí mohla být. No, konec konců přesvědčíme se tak, dejme tomu do 10-14 dnů, jestli to je pravda nebo ne. Až do dne porodu mohou návštěvníci Zoo Liberec bez omezení navštěvovat pavilon Šelem. V okamžiku, kdy samice začne rodit, pavilon bude uzavřen, aby matka i mláďata měli svůj klid. Porodní box bude po celou dobu monitorován kamerami a některé záznamy budou posléze přenášeny na sociální sítě. Vzhledem k tomu, že jsme měli ten porodní box připravený už z období před 2 lety, kdy samice porodila poprvé, tak se jenom zkontrolovalo funkčnost té porodnice, zkontrolovali se kamery, jestli všechno běží, ale udělali jsme ještě jednu zásadní změnu, že jsme vyměnili dřevěnou zábranu, která na takovém zvýšeném ochozu nad vnitřní expozicí bránila tomu, aby malá mláďata spadla dolů z výšky nějakých 1,5 metru a třeba si ublížila, tak tu dřevěnou zábranu, za níž nebylo vidět z pohledu návštěvníků, jsme nahradili zábranou prosklenou, čili v okamžiku, kdy mláďata poprvé vyběhnou z porodnice, kam vidět v žádném případě nebude, jenom pomocí kamer, tak už je návštěvníci hned od té chvíle mohou vidět. Porod očekávají ošetřovatelé s největší pravděpodobností ve večerních nebo ranních hodinách. Nepředpokládá se, že by samice rodila mimo porodní box před zraky návštěvníků. Nicméně, jak se říká, nic není nemožné. Obvykle každá zvířecí matka rodí své mládě ve chvíli, kdy se cítí naprosto bezpečně. Je skryta zraku návštěvníků, čili nejlépe v noci nebo někdy nad ránem. Byť samozřejmě občas se stane, že ty samice rodí i v průběhu dne. Třeba v letošním roce se nám to stalo se žirafou, kdy začala rodit někde ve 2 hodiny odpoledne. Všechno si ta samice musí, jak se říká, v uvozovkách odpracovat sama. Kdyby náhodou došlo k nějaké situaci, která by třeba mohla vyžadovat nějakou veterinární péči, tak my stejně v této situaci velmi pravděpodobně vše necháme na přírodě. Ten porod by měl být naprosto přirozený a je plně na samici, zda se o ta mláďata posléze postará nebo ne. Předpoklad je, pokud už tak jednou učinila, že tak bude činit i nadále. Porod bílých tygrů pro vás budeme sledovat i nadále. Jakmile se mláďata narodí, budeme vás o tom informovat. Jana Poustevníková, televize RTM. Obecně prospěšná společnost Celia Život bez lepku pořádala již po 8. u příležitosti Mezinárodního dne celiakie benefiční koncert. Vítěžek šel na pomoc lidem postiženým touto chorobou. Celiakie je chronické onemocnění sliznice tenkého střeva způsobené přecitlivělostí na lepek. Obecně prospěšná společnost Celia Život bez lepku se tímto způsobem snaží představit veřejnosti tuto problematiku. To je akce, která má široké veřejnosti přiblížit problematiku celiakie a bezlepkové diety, protože bohužel jak celiakie, tak bezlepková dieta je opředená mnohými mýty, tak bychom rádi té veřejnosti podali ty správné informace. Záštitu nad touto akcí převzala Zuzana Kocumová, statutární náměstkyně hejtmana Libereckého kraje. Součástí benefičního koncertu, kde vystoupila hudební skupina Funny Grass, byla prezentace bezlepkových potravin a poradna na téma celiakie a bezlepková dieta. Bezlepková dieta je vlastně kauzální léčba nemoci, která se nazývá celiakie. Vynechávají se 4 základní obiloviny, pšenice, ječmen, žito a oves. Ono to vypadá zdánlivě, že to omezení je docela malé, ale ten život celiakií vůbec není jednoduchý, to mi věřte.
navzdory tomu, co občas slyšíme z úst různých jiných lidí, kteří často s tím ani zkušenosti nemají, nebo ji drží dobrovolně, což je potom něco úplně jiného, než když ji opravdu musíte striktně držet a nemůžete ji porušit. Je to spousta dřiny, je to spousta přemýšlení, je to spousta vysvětlování okolí, který třeba nezná a i by třeba nevědomky uškodilo. Ale myslím, že za ty téměř 3 roky s dietou už jsme se s tím tak nějak naučili žít, ale pořád je to prostě dřina. Určitě je to jako těžší, ale dá se to. V podstatě můžu toho dost a těch věcí, které nemůžu, je taky hodně. Přišla jsem proto, protože přítelkyně mého syna má celiakii a chtěla jsem se dozvědět něco víc. No, z internetu samozřejmě vím nějaké informace, ale myslím, že neuškodí, když se dozvím další nějaké možnosti, co se dá jíst, jak třeba vařit a podobně. Velmi často se stává, že někdo řekne celiakie, život bez lepku. Drtivá většina lidí si neumí představit pod tímhletím pojmem téměř nic. Ale díky tomu, že se řeknu ta osvěta začíná zlepšovat, vysvětlovací akce i s podporou jak už obcí třeba nebo i krajů, tak se to malinko zlepšuje. V současné době je tato choroba nevyléčitelná. Jediná v dnešní době známá možnost léčby celiakie spočívá v dodržování bezlepkové diety. Pokud léčba tohoto chronického onemocnění nenastane, zvyšuje se u pacienta nebezpečí vzniku rakoviny lymfatických žláz. Tereza Valchová, televize RTM. Zájemcům všeho věku připravilo Jablonecké ekocentrum možnost vyzkoušení hudebních nástrojů, krátkých zvukových a hudebních her či hádání zvuků a hlasů zvířat. Projektu v rámci Roku české hudby Jablonec nad Nisou město plné tónů se aktivně připojilo i městské ekocentrum. Jablonecké kulturní a informační centrum společně se Střediskem ekologické výchovy Český ráj zde připravili výtvarné a praktické aktivity na téma My jsme muzikanti. Připravili jsme pro děti řadu aktivit, například hádání zvuků a zpěvu zvířat, kde mám připraveno asi 8-minutovou nahrávku 15 zvířat, takže si můžou vyzkoušet, jestli to poznají. Pak máme připravenou spoustu hudebních nástrojů, které si děti mohou vyzkoušet a doprovodit české lidové písničky, ty mám taky připraveny. A potom výtvarné aktivity nějaké, plus výrobu 2 tradičních hudebních nástrojů, je to maketa jakoby hoboje a fanfrnochu, takže to si určitě rádi vyzkouší a vyrobí hlavně s rodičema. Taky výroba rachtátek a výtvarné aktivity omalovánky, domalovánky, všechno na hudební téma. Interaktivní dílna je otevřena jak pro školní skupiny, tak pro širokou veřejnost. Ano, přesně tak, mohou bez objednání chodit, jak se jim zlíbí a podle toho, kolik budou mít času, tak se zúčastní třeba některých nabízených aktivit. A jelikož se akce odehrává na půdě ekocentra, všechny aktivity jsou pochopitelně propojeny také s ekologickou výchovou. Propojení tady vidím 2. Hlavně budeme říkat, budeme si povídat o podstatě zvuku jako takovém, jak se šíří, jestli se šíří s vzduchem, vodou nebo pevnou látkou. Na to budou mít i na vyzkoušení řadu pomůcek, budou mít i takzvaný lodní telefon, vlastně kdy tady budu mít trubku k dispozici, anebo ještě výrobu z kelímku a z provázku telefonu takového. A potom ještě vlastně propojení s ekologií je hlavně v těch zvucích a zpěvu ptáků a jiných zvířat, takže to uslyší vlastně tu přírodu. Kromě tématického napojení na Rok české hudby se interaktivní dílna Jabloneckého ekocentra stala zároveň doprovodným programem k probíhající výstavě výtvarných prací předškoláků, žáků a studentů jabloneckých škol ve výstavním pavilonu Městského centra obchodní spolupráce. Jan Štol, televize RTM. Jablonecké paseky se staly dějištěm jedné velké hudební premiéry. Čerstvý vítěz folkového kvítku, Zlatého oříšku a dětské i autorské porty zde pokřtil svou první desku. Velkolepý křest svého historicky prvního CD alba uspořádala jablonecká kapela Nautika působící při městské základní umělecké škole. Kromě vlastního koncertu nabídla posluchačům ještě také vystoupení věhlasných hostů, skupin Eridu a Mandragora a také úspěšného písničkáře Jana Ombré Blahinky.
Tečkou za pestrým večerem plným muziky potom byla diskotéka pro všechny věkové kategorie DJ Ráši. Já jsem rád, že právě přišlo spoustu lidí, my jsme se taky vypravili celá rodina i s dětma, i s tím nejmenším. Musím přiznat, že to je naše první velká akce i pro toho malýho, tak jsme byli zvědaví, jak bude reagovat. Tak předvedl takový taneční breakdance na parketu, no je to moc příjemné. Organizačně to bylo hodně náročné, protože jsme vlastně měli 4 kapely celkem a nazvučit 4 kapely a všechno to dá dohromady, ono vůbec jenom nazvučit Nautiku. Mírka třeba hraje na 4 kytary, banjo, dobro, akustická kytara, elektrická kytara, takže tam měla takovou munici vzadu za sebou a tak jsme rádi, že už to takhle dobře dopadlo, že byl takový ohlas, že se to všem líbilo, teda aspoň doufám. A my jsme z toho nadšení. V neposlední řadě bych chtěla poděkovat našim hostům, kteří opravdu přijali naše pozvání a zahráli se tam s námi, což nás moc potěšilo, že přišla Mandragora, Eridu, Honzi Krajníka a náš největší takový kamarád Honza Ombre Blahinka. A myslím, že se jim to teda taky povedlo, že ohlasy byly skvělý, tak jsme rádi, že jsme snad vybrali dobrý hosty. Co se týče jako samotný akce samotného koncertu, tak si myslím, že to bylo nádherný, mně se to hrozně líbilo. Vyulpčil bych téhle příležitosti hlavně k tomu, že bych řekl, že ta Nautika má v sobě obrovskou hravost a to je to, co dnešní muzice chybí. Všecko je hrozně vážný, všecko je to čistý, dokonalý přes ty počítače a v té Nautice je něco, co je v prvních nahrávkách Beatles, prostě taková radost ze života. Já si myslím, že Nautika měla skvělý start, teď spoustu ocenění, je důležitý, aby jim to vydrželo, samozřejmě je důležitý, aby vydrželi spolu, aby měli dál dobré hudební nápady, aby i to vedení, Honza Krajník samozřejmě je člověk, který v té muzice spoustu toho dokázal, doufám, že i dokáže. No a v těch dalších letech si myslím, že ty úspěchy budou minimálně srovnatelný s těmi dětskými roky. Dál budeme dělat nové písničky, na nové koncerty a určitě brzo natočíme nový CDčko, teda jsem doufám. Tak jinak už máme 4 nové věci a až to budeme mít trošku jakože zase klid, tak na tom začneme pracovat. Zatím to je jenom tak text, hudba, něco z toho. Tak takové byly události z Libereckého kraje. My pro vás dění v našem regionu budeme sledovat i nadále. Věřím, protože nám zachováte přízeň a brzy se budu těšit opět na viděnou.